Národností samozřejmě kromě Igora Drotára, který také pojede, ale nevystoupí. Ostatní poprosím krok dopředu. Josef Bereš. Petr Juriňa. Možná zůstaňte v tom kroku vepředu. Tomáš Ondrej. A kapitán Dušan Koblížek. Drivers which will be part of Switzerland team for tomorrow. Fabian Buduban, please make one step forward. Thank you.
Frederik Neff, Romeo Nusli, and Roger Schnellmann. And the captain is Patrick Falk. It's Ferdinand Madrian, it's Karel Šagerl,
Christian Schweiger, Ente Sitore, and the captain Wolfgang Sauer, captain of the team. České republiky vyvíjí jednání Jarda Malý.